jsem zapátrala. To, co v hnátech hníje mi, je píseň osamělý Heleny. Takže ty Marto, takže ty všech po těch létech, po těch našich ach, uniklých štacích se mi navrací tak, ten tvůj cejch, že ty mi říkáš, že máš ráda pejsky. Ale no, Heleno, o co tady jde je showbiz. A ty, jestli se cítíš být tak nějak víc, tak si, zmys, ty, hele, já jsem Helena a ty mám Marta, takže si maluj hračky a jestli si seš taková hluboká, s tím svým tembrem si Marto, zachraňuj pejsky. Já s Vaškem Neckářem, budiš mu už brzy lehká zem, měli jsme spolu takový věci, stálo nás to ale trochu práce, nemysli si, nebyla to legrace, znova každá doba, není to těžký zůstávat hubená, není to těžký být pořád pěkná Helena, hej Marto, ty s tím těžkým dizíckým tembrem, ty královno dizentu, ty malířko hraček, ty ochránkyně pejsků, až za mnou přijdeš, dej mi na další desku, až za mnou přijdeš, chci tvůj vokál na svoji desku, až za mnou přijdeš, ňuf pejsku, tak já ti řeknu, Helena, pořád upřímná, pořád stejná, pořád krásná. Situace v biznesu je jasná. Jak zůstat krásná pod tou optikou a nenechat se zamést špatně provedenou plastikou. To jsem já a svět mě vyškolil a že ten Vašek Neckář za tebou chodil, tak to mi neříkej, hej, já vím, že on je gay a svět je složitý a on to měl těžký a za tebou chodil a na náplavce a v 17 hladce obrátce, jak probíhaly ty vaše signály, hej, Marto, biznis je složitý a jedna věc jsou prachy a druhá možná myšlenky, ale neříkej mi, že já je nemám, protože já mám nový tělo pořád aerobikový a to trénovat není věc snadná. Stejně tak ty jsi vybrala svoji cestu a teď mi plať za uniklý koncerty a ten biznis. A zpívej si v Ungeltu a klidně si to tam všechno řekni. Já jsem nechtěla být slavná. A prostě jsem. Vypadám tak, jak vypadám a taky na tom makám. A že ty mi říkáš, promiň, mě to trochu dojímá. Promiň, je to dobrý? Promiň, Marto, mě to trochu dojímá, jak mi to napsal, jo. Trochu mě, Marto, dojímá ta tvoje situace. Zachránit pejsky je hezký, je lidský, je tak trochu český, takový měkký. Hej, ty královno disíku, mám tě na jazyku a můj manžel má tě v malíku, tak možná v Ungeltu. Čau.